Tak zdravím vás, bratři a sestry, z toho dalšího videa. Tentokrát na téma opět špatné pochopení toho podobenství o 10 panách. Jo. Já jsem totiž vlastně zjistil, ještě teď, když jsem četl nějaký text jednoho bratra, který teda má celkem jako hluboké znalosti, ale že on si taky nevšiml jedné věci, že těch 10 panen, které čekají na ženicha, to nejsou nevěsty. To nejsou nevěsty. Jo, z toho vyplývá totiž špatné pochopení i potom některých těch vytrhovačů, že oni mají jakousi fantazii o tom, že jsou to nevěsty, které jdou jako s pánem. Ne, nejsou. To je totiž taková tradice, která je ještě v některých balkánských zemích, v Řecku, myslím, taky se dodržuje, že vlastně ty pany se připraví, nebo i jako i ty chlapci, i děvčata, a vlastně jdou vítat toho ženicha nebo tu nevěstu a udělají prostě jaký průvor, zapálí si k tomu nějaké ohně, pochodně nebo nějaký světýlka a vlastně ten ženich přichází v takovém jakoby v tom uvítacím takovém průvodu, jo. Takže vlastně ty pany ho jako jdou vítat, on si je nejde vzít jako manželky, jo. To by taky nedávalo smysl, když by bylo pět, že on by byl sám, jo. To by odporovalo taky jaksi něčemu, jo. Takže opět je to symbolika, je to symbolické vyjádření toho, že máme být bdělí, máme mít sebou neustále ten olej, máme očekávat dlouhou dobu, než se Ježíš vrátí, ne že to bude hned a ještě ne tak, že jak si to někdo bude počítat. Takže to jsem chtěl tak na okraj takhle ze začátku vysvětlit, že podobenství v 10 panách se musí chápat správně a ještě v těch určitých kulturních souvislostech, protože potom to samozřejmě nedává smysl, že tam o žádné nevěstě není ani slovo. Jo, podobenství o 10 panách není o tom, že Ježíš přijde pro svou nevěstu. To vůbec takhle není myšlený. Podobenství o 10 panách zaprvé se vztahuje k určitému kulturnímu takovému nebo zvyku. A na tom to Ježíš vyjádřil. Na tom vyjádřil to, když prostě někdo je nedbalý. Jo? Nebo tak nějak podcení nějakou situaci. Myslí si, že to bude hned ten ženichův příchod, jo, nebo to prostě je to opět, jako v celém tom, v té části toho písma, je to opět o tom, buďte bdělí, nevíte, kdy přijdu. Jo, to je stejně jako, když vlastně odejde ten majitel a ten správce začne opíjet, on potom přijde znovu a nachytá ho, jak se opíjí a šikanuje, jo, tak to opět není nějaký podobenství o tom, že kdy má Ježíš přijít, aby si to někdo ještě počítal z tohohle podobenství. To je zajímavé, že tohle nikoho nenapadne, jo, přitom to podobenství je v podstatě hrozně podobný, jo, ale je to opět výzva k dělosti a k poctivému křesťanskému životu. Jo? To je stejně i to podobenství v 10 panách. To nemá vůbec žádný význam a nemá to nic společného s vytržením. Jo? To je jenom prostě opravdu extrémní dezinterpretace, nepochopení úplně základního slova, rozdíl mezi nevěsta a pana. Jo? To jsou dvě úplně jiné věci. A třetí, že jaksi ten ženích si nejde nikoho vzít, ženích ani není označen, jakože to má být symbol Ježíše, jo, to je prostě jenom prostě obraz, který se vztahuje k tomu kulturnímu jevu, který tam byl a na tom to chtěl vyjádřit Ježíš, on to nemyslel jako nějakou symboliku, že pro někoho přijde a že pět panen tam někde zůstane a pět panen odejde a pak jim budou ještě klepat a no jo, rozumíte, jo. Jo, takhle to fakt není, no. Takže když už teda něco studujete, tak prostě zkuste to přemýšlet trošku, jo, taky se zkuste třeba seznámit s některýma těma věcma, s kterýma to souvisí v té době a potom tomu budete líp rozumět, jo, že nevěřte nějakým prostě teoriím o vytržení a kde se tady mluví o těch 10 panách, protože to je úplně mimo, to je prostě mimo, stejně jako tady tato kniha je prostě úplně mimo, jo, prostě tak, no. Tak mějte se.